Ve vysílání je už teď se mnou mluvčí krizového štábu Michal Šimůnek. Dobré dopoledne. Dobrý den. Pane Šimůnku, vy jste zároveň předsedou společnosti CMT. Je to choroba, se kterou se právě lidé jezdí léčit do Jánských lázní. Vy sám tady přijíždíte už od dítěte. O jakou chorobu vlastně jde? Jedná se o nervosvalové onemocnění, kdy vlastně lidem s touto nemocí odumírají svaly, ztrácí svoji svalovou sílu a většinou tahle ta choroba vede až postupně k invaliditě. Já sem jezdím od roku 86, už skoro 30 let a musím říct, že kdybych nejezdil do lázní, jako jsou Jánské lázně, tak už bych tady asi dneska s vámi nestál, ale byl bych absolutně nepohyblivý a vlastně ta rehabilitace je pro naši nemoc jedinou možnou léčbou.